Po několika měsících, kdy jsme měli problémy s materiálem, se nám konečně podařilo připravit a nabídnout vám několik našich firemních nožů. Nůž jsme pojmenovali Bosna. Je to na počest Milana Štěrby, který zahynul v Afghánistánu v roce 2008. Nůž jsme vyvíjeli tak, aby byl účelový a aby se nám i líbil. A myslím si, že se nám to povedlo. Povedlo se to i díky panu nožíři Richardovi Příkazkému, který ten nůž vyrábí a cíleně s námi spolupracoval. Nože se vyrábí z uhlíkové oceli, Sleipner, kalené na 60 a 61 HRC a rukojeť může být ze stabilizovaného dřeva anebo z G10. Já osobně jsem si vybral stabilizovaného dřevo, protože mám rád přírodní materiály. Standardně se k noži dodává kydexové pouzdro ze zadní strany kůže, která umožňuje upevnění na opasek, ale kdo bude chtít, může si přiobjednat ocelový klip anebo celokožené pouzdro. Každý ten nůž bude mít certifikát a bude mít své číslo, pouze jedno číslo, takže každý nůž bude originál. Cena, základní cena toho nože je 6,5 tisíce korun a členové klubu si můžou již teď objednávat na našich stránkách.